Tak děkuji Anežce za milé uvítání. Ještě jednou, moje jméno je Michaela Holíková a konzultanta v rámci kybernetické bezpečnosti dělám zhruba 6 let. Nějaký ten začátek přišel vlastně před účinností nařízení GDPR, kdy GDPR říká v článku 28 a potom potažmo 32, aby správce, zpracovatel zavedli odpovídající technická a organizační bezpečnostní opatření na ochranu osobních údajů, a vzhledem k tomu, že to nespecifikuje, tak od tam už vede vlastně velmi krátký můstek k informační, potažmo kybernetické bezpečnosti. Mám za sebou zkušenosti, nebo především mám za sebou zkušenosti z velkých firm IT, a mezinárodních korporací. A mám velkou radost, že jste zůstali až do poslední přednášky, nebudem to dneska úplně protahovat, bude to hodně a záležet i na vašich dotazích, nebo dotazech, co vás bude všechno zajímat. A tak, jak už bylo řečeno, jsem z advokátní kanceláře Sedláková Legal, zároveň máme co dočinění s Brno Legal Hackers, což je právě brněnská pobočka tohoto mezinárodního hnutí, které sdružuje přesně jako lidi okolo techu, a nejenom právě z té technické části, ale i z té právnické, regulatorní, strategické a tak dál. Budu ráda, když nás začnete sledovat na sociálních sítích. Mám pro vás takovou nabídku, když se vám bude dnešní přednáška líbit, na konci jsou QR kódy, tak nám můžete dát, jak se tomu říká, follow. Tak, pojďme na to. Kybernetická bezpečnost v rámci dodavatelského řetězce je téma, které jsem si pro vás vybrala, zejména protože v rámci IT se pohybuje. Myslím si, že to je odvětví, ve kterém je jedna jako z největších kumulací zaměstnávání nebo spolupráce živnostníků a velkých firm. Není to výjimkou, že nějaký šikovný programátor nebo konzultant má třeba rámcovou smlouvu se dvěma společnostmi, a nebo prostě to má tak nastavený, že prostě nechce být zaměstnanec. To znamená, že se nám ale v rámci povinností, které je potřeba plnit v rámci kybernetické bezpečnosti, trošičku mění to nastavení vztahu, protože ta korporace na něj nemá, nebo ten zaměstnavatel na něj nemá úplně takové ty klasické páky, jako má na svoje zaměstnance. Takže to, co bych dneska budu velmi ráda, když si odnesete z dnešní přednášky, tak to budou nějaký tipy pro vás. Ať už, když se dostanete do pozice, kdy budete s nějakou firmou vyjednávat rámcovou smlouvu o vašem zapojení nebo nějakou smlouvu o dílo, anebo možná naopak budete v nějaké takové firmě a budete potřebovat spolupracovat s někým, kdo vám prostě řekne, že ale zaměstnaný být nebudete, že zaměstnaný být nechce. Tak, úvodem. Pojďme se podívat na pár takových jako terminologických termínů, abychom věděli, o čem to dneska bude. Co se týče bezpečnosti, věřím, že jste určitě slyšeli jak pojem kybernetická bezpečnost, tak pojem informační bezpečnost. Myslím si, že nějaký větší rozlišování mezi tím, jestli je taková nebo taková, je trošičku fetiš, protože nakonec člověk zjistí, že vlastně obě dvě, ať už kybernetická nebo informační bezpečnost, popisuje to samé. Řekla bych, že kybernetická bezpečnost zní trošku víc to lidi přiláká, takže je víc používaná třeba právě v rámci právních předpisů vydávaných v České republice, které se informační bezpečnosti věnují, ačkoliv je to podáváno jako kybernetická bezpečnost, tak potom ta bezpečnostní opatření, která předepisují, jsou použitelná a používají se vlastně nejenom v tom logickém perimetru, ale i v tom fyzickém, tudíž se bavíme obecně o veškerých informacích. Obecně bezpečnost je souborem technologií, procesů a postupů navržených k ochraně systému. Takže zase to, co chci vlastně zdůraznit nebo vypíchnout, je, že potřeba si uvědomit, že na jedné straně máme ty technologie a na druhé straně vždycky budeme mít lidi, kterým jsou předepsány nějaké postupy a procesy, které musí dodržovat. Jo, myslím si, že v rámci toho, aby jsme opravdu zajistili kompletní soubor bezpečného prostředí, tak se jedno bez druhého neobejde. Tady terminologicky máme tu zákon o kybernetické bezpečnosti, máme k němu vyhlášku, která je, zase se opět jmenuje jako o kybernetické bezpečnosti, a ve chvíli, kdybyste někdy třeba přišli k tomu, že hledáte nějaká pravidla
vyložně popis bezpečnostních opatření, jak těch technických, tak těch organizačních, tak vyhláška je ten dokument, do kterého se můžete podívat. Jo, část druhá, hlava první a druhá. To, co jsem ještě dneska chtěla vypíchnout a ukázat, je ISO certifikace Information Security Management System, což je vlastně předloha pro vyhlášku, a tedy vidíte, že už se zase používá ten pojem informační bezpečnosti. A taková perlička nakonec, máme zřízen Národní úřad NÚKIB, který je vlastně orgánem veřejné správy, který dohlíží na témata v rámci kybernetické a informační bezpečnosti. A dejme to vlastně přijde legrační, že máme Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost. Což nám trošičku říká, že ta technika a ta organizace je jako od sebe odloučená, nicméně to samé. Co je potřeba, co jsem tím vlastně chtěla říct, je kybernetická informační bezpečnost, je to samé, takže bych lidi někde uvidíte tak nebo tak na lekace. Vždycky to bude ten samý soubor bezpečnostních opatření. Druhá podstatná věc pro naše odpoledne je dodavatelský řetězec, nebo taky outsourcing. To, o co nám jde, nebo to, co je potřeba si uvědomit, je, že v dnešní době, kdy využíváme spoustu SASových služeb, máme data někde v cloudu a tak dále, a ten trend, vlastně ten trend se zvyšuje, tak je potřeba řídit, nebo uvědomovat si a řídit ty rizika, která jsou v rámci toho s těmi dodavateli a která se v tom dodavatelském řetězci objevují. Tak, taková jako nejčastější rizika, nebo o čem se nejvíc mluví ve spojení s využíváním technologií, tak je určitě vendor lock-in, to je téma, které začalo hodně rezonovat v posledním roce, tak nějak ve společnosti, mám pocit, že nebo minimálně okolo v právním povědomí, mám pocit, že se roztrhl pytel s různými semináři na to, jak zabránit vendor lock-inu ve státní správě, zároveň je to velký téma třeba i u finančních institucí, protože se zjistilo, no, do toho se nebudeme teďka pouštět, když tak kdyby vás k tomu něco zajímalo, tak můžeme na konci v otázkách. Dalším podstatným rizikem je nedostatečná ochrana svěřených informací a s tím už vlastně jako naprosto my si to můžeme dát rovná se, což souvisí s nedostatečným pokrytím bezpečnostních opatření. Proč je potřeba nad tím dodavatelským řetězcem přemýšlet, tak je to o tom, že kdyby jste někdo, kdo si nakupuje službu od toho vašeho dodavatele, tak jo, například SASovou službu, máte informační systém, který je někde, tak ve chvíli, kdy se v jeho systému objeví nějaká chyba, tak to kompromituje nejen jako jeho, když se to projeví, ale především to ohrožuje všechny ty zákazníky, kteří to jeho řešení využívají. Před rokem se stal útok v USA, možná jste slyšeli, šlo o útok na software Virtual Software Administrator, nevím, jestli ho znáte. V zásadě je to jako software, který využívají společnosti, které poskytovali bezpečnostní služby jiným společnostem. Používali ho pro vzdálenou správu a monitoring systému. Jo? Bylo to prostě něco, co si skrz API zašroubovali do toho svého řešení. Nicméně hackři využili objevené zero day vulnerability, to znamená, nevědělo se o tom. A odhadem bylo napadeno takhle 1500 těch koncových zákazníků. Tak, dodavatelský řetězec. Děsivá historka z USA, nicméně to není ojedinělý ani u nás. Na konci roku 2020 vydal NÚKIB opatření obecné povahy, respektive jim se tomu říká reaktivní opatření, kvůli kybernetickému útoku na dodavatelský řetězec ze softwarové společnosti SolarWinds, kde zase do aktualizace softwaru se dostal ransomware a možná ne ransomware, ale prostě nějaký škodlivý kód a dostalo se to všude možně, tak až na úroveň ministerstev, ale zase je to jako globální věc, NÚKIB na to zareagoval v nějaké reakci, takže se to projevilo zejména v Americe, ministerstvo obrany, financí. Tak. Významný dodavatel.
Asi už tušíte, nebo dost vás má nějaké zkušenosti, že v rámci toho využívání IT technologií nebo celkově při nějakým jako vedení firmy, těch dodavatelů máte celou řadu. Nejsou to jenom ty, kteří vám spravují IT systém, který je pro vás nějakým způsobem důležitý. Je to na konci dne i jako úklidová služba, je to i poskytovatel nějakého softwaru, který máte na vašem zařízení a není to nic kritického, je to například docházkový systém. To, co je potřeba si tedy uvědomit a co chci vypíchnout pro tuhle přednášku, je, že máme z legislativy dané něco, čemu se říká prvky kritické infrastruktury státu. Typicky tam spadá energetika, je to jako definováno nějakým odvětvím, energetika, vodohospodářství, určitě bankovní služby, státní správa. A ve chvíli, kdy ten daný subjekt spadá do té kritické informační infrastruktury, tak má ze zákona nařízeno řídit rizika spojená s jeho dodavateli. A zákon, respektive vyhláška, stanovuje ještě něco ve smyslu, máme jako obyčejné dodavatele a potom máme významné dodavatele. A ti významní jsou tedy ti, kteří pro vás provozují váš informační nebo komunikační systém a každý, kdo s vámi vstupuje do nějakého právního vztahu, který je významný z hlediska bezpečnosti. Jo, ta definice je vlastně velmi, velmi široká, nicméně má to svůj smysl. Protože je potřeba v rámci ve chvíli, kdy někde jako aplikujete risk-based approach, najít si vlastně nějaká kritéria, na základě kterých budete ta rizika posuzovat. No a ve chvíli, kdy máme prostě identifikovaného významného dodavatele, tak s tím už se nám potom veze je tomu lavina nějakých povinností nebo řada nějakých povinností, které je potřeba splnit. Povinný subjekt má potom povinnost informovat toho daného dodavatele, že byl identifikován jako významný a musí stanovit, vlastně interně si musí stanovit pravidla pro toho dodavatele, které na něj uvaluje nebo které od něj vyžaduje v rámci právě kybernetické bezpečnosti. A tak, to je vlastně to nejdůležitější. Určitě. Ano, povinný subjekt budou ty prvky kritické informační nebo kritické infrastruktury státu. To znamená, z naší praxe, třeba děkuji za ten dotaz, možná vám to pomůže všem si zatím něco představit, třeba dotaz z praxe je banka využívá informační systém, který poskytuje nějaká česká firma a tato česká firma, protože poskytuje top služby, tak chce mít top konzultanty. Někteří jsou zaměstnaní a někteří jsou zaměstnaní na smlouvu o dílo, mají rámcovou smlouvu a jsou OSVČ. Tohle je typický vlastně, nebo tohle je ten use case, který mě vlastně přivedl na to téma, nebo doufala jsem, že vás to trošku bude zajímat, protože je přesně to o tom, že ta banka vlastně té firmě dodá robustní smlouvu, která je prostě její vzorová, ze které neustoupí a tam jsou vyjmenovány vlastně smluvní požadavky, které má ta firma, která pro ně prodělá ten systém, dodržet jako dodavatel, jako identifikovaný významný dodavatel. Jo, a není tam úplně vlastně moc manévrovacího prostoru, například při komentářích té smlouvy nebo při hledání nějakého kompromisu, protože už jsme tady v regulaci, tady už nejsme vlastně v rámci nějakého dodavatelského řetězce, kde jak to říct, jako neregulovanýho vlastně, jo, kde to je jedna firma vůči druhé. Tím, jak ty technologie se dostávají do toho každodenního života, ten biznis je vlastně dneska už založen na technologiích, tak se z toho stávají prostě povinnosti. A potom je tam ten jako další use case, kde já jsem teda ta firma, která poskytuje ten informační systém a potřebuji vyřešit, jakým způsobem já na ty své kontraktory převedu ta odpovídající, především ty povinnosti, tak abych pořád dostal těm požadavkům, ke kterým jsem se ale zasmluvnil vůči tomu prvku kritické infrastruktury. Dává to smysl? Takhle. Dobrý. Tak. Ta přednáška je hodně právnická, omlouvám se za to, nicméně je to dnešní téma, tohle jsme sem chtěli přinést. Takže teďka už jsme přesně u těch smluvních požadavků. Bavíme se v rámci toho řetězce, který jsem teďka nastínila, a to znamená, že ve chvíli, že
z vyhlášky o kybernetické bezpečnosti, ve vyhlášce jsou stanoveny přesně oblasti, které se v té smlouvě musí objevit. To znamená, že už to nemůže být prostě ledajaká smlouva ve chvíli, kdy já jsem elektrárna, objednávám si informační systém, který chci využívat, tak tohle se mi musí objevit mimo jiné, mimo všeho ostatního právnického v té smlouvě s provozovatelem a poskytovatelem toho informačního systému. Je to hodně robustní, nicméně ustanovení o bezpečnosti informací je to zase ten soubor vlastně technických a organizačních opatření, které ta společnost musí mít zavedená. To, co je důležité, trošku zamazuje na minulou přednášku, jak je oprávnění užívat data a autorství programového kódu a licence. Celá ta smlouva musí být vlastně v souladu s právním řádem. No, co je důležité nezapomínat, je kontrola a audit u toho dodavatele. Prvé kritické infrastruktury vždycky musí mít možnost, zasmluvněnou možnost udělat u toho provozovatele kontrolu. A to jsou jako paragrafy, na kterých se velmi zajímavě vyjednává, jestli ta kontrola je omezená, neomezená, jestli se zastropuje na jeden den za kalendářní rok, nebo to budou 3 dny za kalendářní rok, jestli bude na místě, jestli bude vzdáleně, jestli se uzná třeba i certifikát ISO 27001, nebo se neuzná, kdo ponese náklady, jestli je potom vlastně ten provozovatel kritické informační infrastruktury, ten objednatel, oprávněn navrhovat nějaká nápravná opatření, ve chvíli, kdy se zjistí nesoulad. Takže kontrola a audit. Úprava dalšího řetězení dodavatelů, takže prostě musíme na to pamatovat a musíme na to myslet. Tak, další povinnosti je dodržovat stanovené bezpečnostní politiky. Typicky, když byste přistupovali do systému toho objednatele, nějaké elektrárny, banky a tak dále, tak vám musí dát závazná pravidla, jakým způsobem se v tom jejich prostředí chovat. Zajímá je určitě to, jakým způsobem se řídí změny, soulad smlouvy, to jsem už říkala. Co je určitě se zajímá, je řízení kybernetických incidentů, což sice to nemám zvýrazněný, ale velmi už se to souvisí s tou úpravou řetězení dodavatelů, protože přesně ve chvíli, kdy se bavíme o celý, nebo si představíme celý ten dodavatelský řetězec, tak musí být v každém tom jednotlivém kroku zasmluvněna kooperace mezi těmi jednotlivými články, protože ve chvíli, kdy se objeví prostě nějaká zranitelnost vysoká a kritická úplně na začátku u nějakého dodavatele, který přesně dodává nějakou malou komponentu do toho našeho řešení, které se potom přeprodává, tak je potřeba, aby prostě během 24 hodin ta informace takhle prosvištěla tím dodavatelským řetězcem a ten prvek kritické infrastruktury se na to mohlo připravit. Tak, to, co je určitě důležité, je i specifikace bezpečnosti a těch bezpečnostních požadavků při ukončení smlouvy, protože vám zůstane hromada dat, přístupy do systému a je potřeba vědět, připravit se na ten plán B a nachystat se, co se bude řešit, když ta smlouva skončí. Tak, kontinuita činností, podmínky pro formát předávání dat, to mám za to, že jsou takové obecné věci, pravidla pro likvidaci dat. Ustanovení o právu jednostranně odstoupit od smlouvy v případě významné změny kontroly nad dodavatelem, zase jenom taková vlastně jako právnická zajímavost z mýho pohledu ve chvíli, kdy ten dodavatel by najednou byl koupen v rámci akvizice prostě nějakým jiným vlastníkem, tak ten prvek nebo ten důležitý subjekt, který mu dodáváte, si musí pohlídat to, aby měl možnost prostě od té smlouvy okamžitě jednostranně odstoupit. Jo? Kdyby se stalo, že by tam přišel nějaký kupec, já nevím, ze země, která je označena jako riziková. Takže tak. A to už jsme zase v právnických compliance věcech a na konci samozřejmě máme sankce za porušení povinností. Od toho ostatně smlouvy jsou, takže chceme mít zasmluvněné v tom plánu B sankce za to, že jedna nebo druhá strana ty povinnosti poruší. Tak, co se týče těch povinností pod dodavatelů, tak jsme zase ve vyhlášce o kybernetické bezpečnosti, která říká, že ustanovení upravující to řetězení musí být obsaženo v té smlouvě a musí být zajištěno, že poddodavatelé se zaváží dodržovat v plném rozsahu o jednání mezi povinnou osobou, jo, prvé kritické infrastruktury, a dodavatelem a nebudou rozporu s požadavky povinné osoby na dodavatele. Tohle je něco, co vlastně dává většině docela zabrat, aby to pochopili, když draftují ty smlouvy, protože není to ojedinělý případ, kdy se nám prostě dostane do ruky smlouva, která přesně kopíruje ty požadavky, které jsou postaveny od toho prvotního subjektu k tomu správci nebo provozovateli informačního systému, on to vezme a protože tam má nějaký OSVČ a protože mají prostě mít tady bezpečnostní požadavky, tak to vezme a takhle to prostě překopíruje na tu druhou stranu. Nicméně, když se vrátím ještě o ten slide zpátky,
tak ve chvíli, kdy já jsem samostatný OSVČ, tak těžko budu mít asi nějakým způsobem zajeté řízení významných změn ve svém systému, protože žádný systém ani nemám. Já přistupuji do nějakého systému nebo odevzdávám nějaké dílo a nemám tady 6 lidí, kteří by mě prostě schvalovali významné změny. A nebo by kontrolovali, jestli zrovna je to významná nebo nevýznamná změna. To samé třeba řízení kybernetických incidentů. To je vlastně otázka, jestli já jako OSVČ, jak bych řídil kybernetický incident, jak bych ho poznal? Dělám já sám sobě mám já sám pro sebe nějaké dohledové centrum, které mi skenuje, nevím co, nějaký systém. Tak, řízení kontinuity činností, OK, tam bychom něco asi mohli vymyslet, tam bychom mohli dát tomu OSVČ povinnost zálohovat, povinnost prostě občas si ty zálohy vyzkoušet, jestli mu fungují, stanovit mu prostě nějaký systém toho, aby na to byl připraven. Nicméně to už jsme zase v takovém jako mikromanagementu, na který málo kdo to vlastně jako dohlíží až tady do těchto důsledků. Tak, jsem zpět a pojďme zase dál. Režim OSVČ. Jak už jsem říkala na začátku, je to častá forma spolupráce v IT. A co, co nám ještě tohle téma trošičku zviditelňuje, je, že ke konci roku se chystá novelizace evropské směrnice NIS2, která se vlastně posune, nebo ona posunuje to vnímání bezpečnosti z takových těch, jako ta právní úprava je víc situovaná v takových, já tomu říkám, jako bodových věcech. Jo? Oni řeknou, hele, informační systém, který jsme podle zákona o informačních systémech veřejné správy určili, jakože je významný, protože naplnil nějaká kritéria a tenhle systém budeme chránit. A jsou to takové osamocené ostrůvky. Nicméně na základě zkušeností a možná i z podstaty věci už konečně přišlo na změnu toho paradigmatu, že je potřeba tu bezpečnost chápat v nějakých celcích, že už to nejsou takové jako osamocené ostrůvky a přesně do toho zapadá i vlastně větší důraz na to řízení dodavatelů, který ta směrnice NIS2 ukládá nebo stanovuje. Je to dokonce oblast, ve které bude mít ještě velkou působnost, nebo ve které bude ještě nechaná nějaká vlastně působnost členským státům, aby si sami upravili tuhle oblast ještě o něco víc. Možná striktněji, možná méně striktněji. Asi nebudeme to zatím hodnotit, určitě k tomu budou vydávat nějaké metodiky, aby bylo přesně zřejmé, naprosto jasné, co to znamená zajistit kybernetickou bezpečnost o dodavatelských vztazích i s výhledem na to, že mám nějaké OSVČ, že to není jenom prostě firma, ve které můžu řídit rizika, a mám tam hromadu lidí, kteří mi zajišťují takové ty předepsané povinnosti, které jsou víc papírové nebo víc takové ty, že se musí deklarovat, než by se prováděly. Tak. Já mám ještě poznámku, z naší zkušenosti je to téma, ve kterém se pořád najde spoustu chyb. Je to tak. Tak, co se týče těch požadavků, které se potom takhle jako propadnou tím vodopádem až k těm jako jednotlivým živnostníkům. Mám za to, že jich je mnohem míň, že to vůbec není o tom, že by se na ně měla kopírovat, vlastně celá ta smlouva, celý ten set bezpečnostních opatření, který jde za tím správcem informačního systému nebo za tou firmou, která to tam dodává. Myslím, že ta smlouva může být vlastně celkem jednoduchá. Bavíme se o nějakém účelu a předmětu smlouvy, to znamená, že si musíte vždycky dobře vymezit, co budete dělat, v jakém rozsahu, co to je za téma, nevím, můžete být konzultant kybernetické bezpečnosti, můžete být prostě specialista na nějaké programování a potom dál v povinnostech si stanovíte stanoví vaše povinnosti vůči té firmě, pro kterou budete, nebo se kterou budete spolupracovat. To už je takové vodítko, které nám říká, se kterou budete spolupracovat. To znamená, že ta vaše smlouva, nebo ta smlouva s tím OSVČ by určitě měla obsahovat i povinnosti toho objednatele, té firmy, která vlastně vás potřebuje, která vás chce, protože z pohledu toho OSVČ vy si potřebujete zajistit jejich součinnost, potřebujete si zasmluvit, aby vám opravdu platili za práci, kterou odvedete, aby vám poskytovali úplné a relevantní informace, které se vztahují k tomu zákazníkovi a k tomu projektu, na kterém pracujete. Takže jo, možná takový jako poučení obecně. Všichni jsme dospělí, smlouvy nás prostě prochází,
provádí nebo tak provází celým životem. Často to jsou opravdu jako oboustranné vztahy, my tomu říkáme synalagmatické, to znamená, že tam jsou povinnosti a práva jak jedné strany, tak druhé strany a mělo by to být vyvážené. Tak. Když se podívám dál, tak jsme na specifikaci zadávání objednávek. Zase je dobrý mít v smlouvě prostě zapsaný, jakým způsobem vy budete vlastně obdržovat zadání pro tu vaši práci, odpovědnost za škodu, tady jsme v takových těch jako typicky právnických věcech. Evidence poskytnutí služeb je potom výkaz, finanční plnění, způsob jednání za objednavatele, typicky nejednáte, protože nejste jednatel a jste jenom prostě někdo poslední v tom potravním řetězci. A teď už se zase dostáváme k tomu, co nám naplňuje ty požadavky na kybernetickou bezpečnost. Musí tam být dostatečně určitě a vlastně správně zajištěno vlastnictví a vlastnická práva k tomu předmětu nebo k tomu dílu, které vykonáváte, nebo pokud v rámci té vaší činnosti vykonáváte, něco vytváříte, protože autorský zákon nám dává, ve chvíli, když se zaměstnanec zaměstnavatel, tak tam automaticky naskakuje nějaké vlastnictví a není potřeba to upravovat nějak speciálně, případně jsou o tom dvě ustanovení v zaměstnanecké smlouvě, ve smyslu, že souhlasíte, že vaše odměna je ve vaší mzdě zahrnutá a tak dál. Tak. A potom je tam kapitola důvěrné informace, což je přesně ta kapitola, ve které vy musíte se jako zorientovat a ve které jsou vlastně popsaná ta bezpečnostní opatření nebo ty povinnosti, které vám jako tomu poslednímu článku vyplývají ve chvíli, kdy je potřeba zajistit kybernetickou nebo možná i spíš informační bezpečnost, protože se vám dostávají do vaší sféry důležité informace, důvěrné informace, to už není klasický režim, jsou nějakým způsobem chráněny a tím porušením by vzniklo veliké riziko. Tak, trvání a ukončení smlouvy, zase už jenom taková právnická věc, nakonec asi všichni tušíte, že smlouvy nejsou navždy a je vhodné i pro vás, vlastně, nebo i pro toho OSVČ mít nějakou možnost tu smlouvu ukončit, nejenom čekat na to, kdy bude třeba ukončena z druhé strany. Určitě. Právě třeba s těmi společnostmi, které dodávají ty služby a mají smlouvu, aby to nepočítalo. Bez možnosti výpovědi třeba postat, s čím jsme se už asi mnohdy potkali. Mm-hmm. Takzvané filozofka nevypověditelné smlouvy. Aha. Takže zopakuju dotaz kvůli mikrofonu a když tak mě ještě opravte, takže jak je to s kybernetickou bezpečností v rámci smluv, které jsou nevypověditelné? Takzvaně nevypověditelné. Já jsem takovou službu asi osobně smlouvu neviděla, můžete mi to ještě přiblížit? Některý třeba IT služeb pro stát, mm-hmm. který byly uzavřený v nějakém období, prostě na 30-50 let v úzovkách, mm-hmm. takže je to sice na nějakou dobu, ale de facto nevypověditelné po tu dobu. Jasně. A jak je to vlastně tady s tím vývojem, který vlastně se v téhleté oblasti děje? Mm-hmm. Ve vztahu k tomu. Rozumím. To je asi zajímavá otázka z toho pohledu, že už jsem tady zmiňovala něco jako novelizace té směrnice NIS 2, která posiluje i strategické úlohy státu, nebo takové strategicko-organizační. To znamená, že NÚKIBu bude posílena nějaká kompetence kontrolovat, vyžadovat plnění vlastně těch kybernetických nebo bezpečnostních opatření. A myslím si, že je důležité v tomhle bodě ještě jako vlastně specifikovat, jestli je to nějaká dodávka hardwareu, anebo je to nějaká dodávka softwaru, ale potom ještě, jestli ten software je instalován vlastně jako on-premise, to znamená na zařízeních státu, anebo jestli je instalovaná někde v cloudu a ten stát si k tomu přistupuje. Protože v tuhle chvíli by nám k tomu potom ještě přistupovala vyhláška o zápisu poskytovatelů do seznamu cloud computingu, která se teďka nachází v nějakém přechodném období a od 1.1.2024 mohou vlastně cloudové služby nebo software hostovaný v cloudu poskytovat, nebo stát ho může vlastně odebírat pouze od poskytovatelů, kteří jsou zapsaní v tom seznamu. A pro ten zápis je zase potřeba, že je tam vlastně jako krok, že NÚKIB ověří splnění těch bezpečnostních požadavků.
Takže tam si myslím, že nemám zatím jako jednoduchou odpověď, jako že to v našem oboru bývá. Nicméně tam bude potřeba vyřešit tady tu kolize a bude se řešit, jestli je to, jestli dostane přednost ta smlouva nebo dostane přednost vlastně ten požadavek na zajištění té bezpečnosti, protože on začíná být vlastně mnohem víc patrný v té diskuzi. Už to není o tom, že mám nějaký zákon, jo, do 2014, pak přišlo NIS 2016, ale opravdu se mi to začíná, nebo se nám to začíná objevovat vlastně v množství témat v celé té šíři. Jo. Tak jsem potřebovala aspoň trošku odpovědět. Tak, prostor na vaše dotazy, co vám nebylo jasné, co vás k tomu ještě zajímá, případně jestli třeba někdo jste v nějaké situaci, kdy vyjednáváte smlouvu, nebo vás zajímá něco, co by vás zajímalo. Zajímá, co by vás zajímalo. Zastřelte mě ke kybernetické bezpečnosti. Já se tam trošku možná mám to vedle, já zmínila se tam odpovědno za škodu. Kdyby to stáhlo třeba normální firmě, ne těm, lepším. Jo, jasně. Jasně. A myslím to, a vlastně tím pádem ta firma nebude vědět, co má na skladě, jakoby nějakým způsobem vlastně napadnout to nezpětně ten dodavatel, za co všechno nese odpovědnost. Mhm. Teďka se bavíme o tom dodavateli, anebo až třeba o SVČ, kdyby se zjistilo... Jasně. Jenom ten jeden jediný systém. No... Záleží na smlouvě a no tak pak jsme v obecných ustanoveních občanského zákoníku a mám za to, že ve chvíli, kdy se někdo jako vydává za experta, nebo tak nevím přesně tu formulaci, ale v tom smyslu, že ve chvíli, kdy někdo jako poskytuje profesionální služby na svůj účet a vystupuje jako subject matter expert, tak potom nese tu odpovědnost. Jo, ale zase tady to není tak jednoduchý říct, protože tam... Nebo tak, jak mám zajetý já nějaké jako fungování, tam chce mít tolik kroků, které se můžou pokazit pak třeba i na straně té firmy, jo? Že něco prostě nefunguje, že to není jenom jako chyba v tom vývoji. Ale když se už dostaneme jako k tomu, že to je chyba v tom vývoji, která je jako známá, předvídatelná, je to prostě něco, co je v nějaké veřejné knihovně, takže mělo být zřejmé, že prostě tohle není jako bezpečný. Ale to jsem zase možná víc jako teďka unesla k sobě to téma k té kybernetické bezpečnosti, vyloženě jako chyba v kódu, tam asi na super klasická občanská odpovědnost. Ta firma, že vůbec ten měsíc používal, třeba pak vždycky se hrát bez dnesky sklady, by to musí počet počítat, nás to bude stát ty počtu několik desítek tisíc na lidí času a tak dále, a jako jestli je to vlastně nárokovatelné zpětně na toho člověka, na toho Jo, mám za to, že v obecném režimu určitě jo, protože je zase dobrý ve chvíli, když něco takového dělám, si to zasmluvnit a zaměřit se třeba na to, že si s něma oběřím dvouměsíční testovací provoz, ve kterým se budou ladit chyby. Jo, že všechny tedy jako if scénáře se je jako velmi vhodné, aby se na ně v té smlouvě pamatovalo. A jestli se můžu vzpomenout ty bezpečnosti, můžu třeba to se dva nějaký systém provozu, ten provozu je nějaký systém a ten bude nějaký způsobem napadnutý byt. Tam není jako vysloveně nějaká, jak to říct, zásadní chyba systémová, prostě ho, jak to říct, ten křivý útočí všemovým způsobem a to třeba menší firmy, není možné zpozorovat statistické ochranné věci. Tam potom byla to odpovědnost takový za tím, jo, vlastně, jo. Rozumím. Dodává tu službu toho nějaké zprávy třeba, nebo jestli to dodává, tam musí být prostě definovaný, jakou službu dodáváte, v jakém rozsahu. Pokud nedodáváte tu bezpečnostní vrstvu, tak by to tam mělo být asi uvedeno, se domnívám. A pokud dodáváte jenom nějakou funkcionalitu třeba pro výpočet skladu, tak jak o tom hovoříte, a nejste specialistou na zabezpečení, tak byste tuhle tu vrstvu tam mělo výslovně zmínit, že prostě tohle to není váš biznis a to si musí zabezpečit ten vlastně odběratel na vlastní náklady. A to je, abyste se z toho vyvinuli, protože jinak si myslím, že Jo. Mám,
Slyšeli jste, nebo ne, ale zopakovala. Kaři, já to už je tak rozjetý, že už nevím, kde to má hlavu a patu, ale zkusím to zhrnout. Ve chvíli, kdy je dodáván systém a v tom díky tomu systému se prostě projeví se nějaký, to je zase jaký útok, že? Jestli se bavíme opravdu o chybě v kódu, nebo přijde ransomware, který se tam prostě dostane. Tak za kým půjde ta odpovědnost? Myslím si, že je to o tom hodně jako rozumět tomu produktu, omlouvám se, ještě pak ještě doplňte, myslím si, že je to opravdu o tom jako dobře rozumět tomu produktu, který dodávám, opravdu vlastně jako dbát na to, že chci mít dobře nastavenou tu smlouvu a ve chvíli, kdy tohle mám, tak potom přesně se dají vlastně ohraničit vlastně ta rizika, která ještě můžou jít za mnou, jako za tím OSVČ, a která už potom jdou za tou firmou, protože třeba říkám, ano, opravdu, já dodávám software, který ale už není jako zabezpečený, takže pokud vy ho chcete ho mít nainstalovaný u sebe, tak si ale musíte dopojit všechny ty další funkcionality, které zajišťují vlastně ten komplex té bezpečnosti. Jo, a proč ještě možná jenom zmíním, proč nemám jako obecnou odpověď, je, že v tuhle chvíli se vlastně jako teprve konstituuje třeba nějaká judikatura ohledně tedy téhleté jako odpovědnosti, kdo co, jak, někde nějaké zabezpečení nebylo, povolilo se, je to zaměstnanec, někdo klikl na e-mail, takže ještě nemáme úplně jako koherentní představu o tom rodu, jak to bude řešeno v praxi. Co teda vlastně do těch smluv, nebo víme, co dávat do smluv, ale nemáme ještě úplně takovou to zpětnou vazbu, která je potřeba k tomu, aby se to vycizelovalo. Myslím si, že to je jak s tou kočkou a s mikrovlnkou. Že nemůžete ručit za to, musíte teda uvíct, že ta mikrovlnka se na něco používá, už nemůžete ručit za to, že ten, kdo do ní tu kočku vloží, že prostě nad tím přemýšlel. Tak. Máme jeden dotaz na slajdu, já ho přečtu. Mhm, dobře. Zákazník, který je součástí kritické infrastruktury státu, si v rámci samotné smlouvy vyhrazuje právo na vyžádání přístupu do našeho IT prostředí a provedení bezpečnostního auditu. Zopakuju, když tak mě Aneško doplň. Zákazník, který je součástí kritické infrastruktury, si vyžaduje v rámci auditu přístup do našeho IT prostředí a chce tam vlastně provést kontrolu. No, perfektní, děkuju za ten dotaz. Má právo, nemá právo? Těžko říct, ale tady zda záleží na té smlouvě. Takhle obecně tam není stanovený, že vyloženě ta kontrola vypadá tak, že já mu přidám přístup do mýho interního prostředí. Taky si dokážu představit, nevím, jak vlastně nedokážu si zatím představit tu konkrétní službu, tím, že to nebylo definováno, ale nicméně ve chvíli, kdy já jsem dodavatel ještě tomu prvku kritické infrastruktury, tak je otázka, jestli potřebuje opravdu jako přístup do mýho IT interního prostředí, anebo jestli, když se to třeba nějaká elektrárna, nebo bavíme se o elektrárně nebo distributor elektrické energie, nebo potřebuje přístup do mýho OT prostředí, protože já mu vlastně poskytuju služby v rámci toho OT. Takže tohle určitě potřeba vyspecifikovat. A takhle obecně on si to nemůže jako vyžádat. Tam není nic v tom smyslu, že by ten audit se měl provádět tak, že on dostane interní přístup. Takže je to součást vyjednávání a úpravy vlastně té smlouvy, navržení nějaké prostě alternativy, která bude vyhovovat oběma stranám. Ale určitě jako dodavatel máte právo na zachování i nějakého svého prostě interního, nevím, řeknete, mám tam know-how, nebo není důvod, proč já bych vás tam pouštěl, protože tam mám zase data jako hromady jiných zákazníků. Jo. Pak se můžeme dostat i k ochraně osobních údajů. Jo. Takže vyloženě jako oprávnění, obecné oprávnění k tomu není. Tímhle způsobem provádět kontrolu. Jste chtěl něco říct, nebo ne? Se tak nadechoval? No, já jsem jenom chtěl dodat k té odpovědnosti a k tomu vlastně, kde je chyba, že nějaký hotový řešení stojí na spoustě softwaru, počínají od operačního systému, databáze, spoustu dalších serverů, jo. A vlastně nikdo nepočítá nic. A to znamená, že počínají od operačního systému, že je tam Windows, je tam Apple, a tam prakticky Microsoft žádný záruky neposkytuje. Takže je to ohromný slepec různých kusů software, to mě nikdo nemůže za nic. Já si moc nedovedu představit, že byl jako právní problém, že by někdo žaloval za nefunkčnost, tak jakým způsobem by se to řešilo.
jak by se hledala, kde je chyba, to je podle mě v současné době to tak komplikované celý, jak software vede hardware, že to je neřešitelný a nedá se přímo učit. Do jisté míry souhlasím, no zapakuju kvůli portu. Bavili jsme se o tom, jak velmi komplexně v dnešní době dodání nějakého řešení, které stojí jak na hardwareově, tak softwareově na spoustě komponentů. Dovolím ještě zareaguju, protože zajímavé vodítka nám k tomuto poskytuje regulace na evropské úrovni, která se vztahuje pouze na bankovní sektor. Máme něco jako European Banking Authority, která vydává svoje vlastní guidelines. Když si představíte všechny ty odvětví, která jsou regulovaná, tak mám pocit, to je jenom jako osobní poznámka, takhle je to bankovnictví, ty jsou jako takhle daleko a už mají guideliny na outsourcing a na poskytovatele cloudu, aktivně řeší vendor lock-in a co všechno musí být prostě jako zajištěno ve chvíli, kdy chcete jako banka poskytovat nějaký systém nebo využívat nějaký systém, ale na chvost je jako ta energetika, která tam tak jako skáče. Ale co chci říct? Guidelines k outsourcingu stanovují, že ve chvíli, kdy banka chce využívat nějaký nový systém, typicky jako SASovou službu, tak musí k tomu mít vypracovanou, co tam nějaká kritéria, ale tak když splní, tak musí mít vypracovanou vlastně studii, jsme tomu říkali cloud compliance nebo outsourcingová studie, ve které by měl být zřejmý, a daří se to, vlastně podchytit, říká se tomu jako shared responsibility model, možná jste na to někdy narazili, protože přesně v rámci jako cloudu se řeší a využívání toho cloudu, v jakém módu, jestli to bude infrastruktura, software, se řeší, jakým způsobem, kudy vlastně vede ta hranice té odpovědnosti, co je na poskytovatele cloudu, co je na poskytovatele toho softwaru a co je potom ještě jde třeba za tím, který ho využívá, který do něho přistupuje jako zákazník. Takže jsou snahy to rozplítat, nejsou to jednoduché studie, jsou to jako desetistránková memoranda a zatím jenom jako ve velmi úzkém sektoru, bych řekla. Nebo ještě lépe formulováno, byl někdy existující příklad, právě prostě se to řešilo, že to nějakým způsobem se vyřešilo, to znamená, že byl určen výnik a nějakou výboru. Mě teď jenom napadlo, že tady bylo spoustu státních zakázek na informační systémy, třeba jste vozidel, kdy celý ten systém de facto se nalává, někdy bych neběžel. I když tam je nějaký smlouvy, byly tam nějaké sankce, tak prakticky nic se z toho neřešilo a nikam se to neposunulo. Aspoň co vám vypadá, nevím detaily, ale... Jasné. Zopakuju dotaz pro ostatní, je to nahrané, jestli už existuje nějaký jako případ, který byl vyřešený, dořešený, došlo se k nějaké odpovědnosti. No, jako mám za to, že taky nevím. Zrovna třeba v té zakázce se úplně taky nemám ten detail, takže nevím, jak to dopadlo. Nevím, jestli se dá říct, že selhal, anebo jenom by se řeklo, že byly problémy s dostupností, takže se to sveze na nějaké sankci nebo na nějaké zvýšené platby za to, že nedostali nastaveným SLAčkům. Takže mám za to, že ne. Nebo nevíme o něm, když si vytušíte, řekněte, zpracujeme, uděláme z toho článek, ať se to začne dostávat do povědomí. Já třeba jsem se setkal s případem hlásku, kdy dodavatel informačního systému prohrál soud ohledně té dodávky toho informačního systému, že ho nedodal v řádné kvalitě. Že byl prohraný soud, že nedodal v řádné kvalitě a čase. Jo. No. Nicméně tady jsme vlastně zase u těch jako občanskoprávních ustanovení, která jsou třeba pro ty soudce nějakým způsobem náročnější na pochopení dokazování, ale už se to tam jako etabluje, ta znalost. Ještě nicméně vyloženě jako ve spojitosti s kybernetickým incidentem a s bezpečností, tak tam zatím netuším. Jinak to povinnosti tam strašně záleží, jak nějakou si máte povinnost, co zavádí, pokud váš pravidel té smlouvy máte třeba uvedené, že právě máte jednodušší máte mít nastavené, jestli aspoň 12 znaků, budete mít 8 znaků, tak tady vlastně povyšet nějaké povinnosti, ale aby se vaše chyba a tam vlastně jistým zákonem, tak vlastně jak vám hrozí odmítní služení, tak v případě, že už je to přesně či bude mít. Jasně. A pokud vám tedy dávat ten dostav, já vám řekne, že máte mít nějaké bezpečnostní opatření, ale to nemáte, tak by to složitější, jako prokazovat se nějaká běžná úloha, která by vám dodržena.
Děkuju. Děkuju za doplnění. Tak, máme 16.45. Pokud se vám přednáška líbila, tady jsou slibované QR kódy, jak na myslím si, že tam jsou facebookové stránky, jak Sedláková Legal. Prosím, legal a nelegal. No já mám za to, že... Ne, myslím, že obojí je to. Jedna je Sedláková, druhý je Brno Legal Hackers. Plánujeme tím, jak se už snad už je covid za námi, tak plánujeme zase zprovoznit, nebo zprovoznit, to zní blbě, zase naplánovat nějaké pub kvízy právě na téma techu a tady toho zajímavého propojení technologií a práva. Takže zatím vás nemůžu na žádný přímo pozvat, ale když nás budete sledovat, tak se to na Facebooku určitě včas objeví. Takže děkuju. Děkuju za vaše otázky, děkuju za váš čas a takhle za nás všechno. Děkuju.